Vítejte u nás v zahradnictví Lanes v Postřelmově. V našem zahradnictví pěstujeme květiny, přisadu zeleniny, prodáváme keře, okrasné i ovocné stromky. Prioritou našeho zahradnictví je, že si vypěstováme vlastně všechny rostliny ze semínek, které kupujeme u ověřených dodavatelů s certifikátem. Takže bylinky, zelenina, přisada květin, dá se říct, že téměř veškerá ta produkce pochází přímo ze semínek, které si teda pěstujeme sami. Zeleninu vlastně nasejeme, přepikirujeme, staráme se o ní ve skleníku, tak, aby byla připravená už v tom květnu pro naše zákazníky, aby si i oni mohli vypěstovat vlastní zeleninu dobré kvality. A o tomto projektu jsem se dozvěděla úplně náhodou, i když náhody neexistují, ale jednoho dne jsme měli velké množství vypěstované máty, tak jsem přemýšlela, co s ní, nechtělo se mi likvidovat na kompost, tak jsem to dala na Facebook a ozvala se nějaká paní, odkázala nás na pana Bláhu. Pan Bláha sem přijel a ten nám sdělil právě o tomto projektu, takže se to nějak rozběhlo a rajčata, které jsme tady pěstovali ve skleníku, tak skončili u dětí v jídelně na talíři. Líbí se mi to, že ty děti by měly pochopit, že se to nekupuje jenom v supermarketu, že to prostě musí někdo vypěstovat a hlavně, že ta zelenina jakoby pochází z místa toho regionu, kde se to vypěstuje a nikde se to nemusí dovážet nějakou dalekou cestu, protože ta zelenina vlastně dopravou utrpí trošku na kvalitě. Máme i aktivity pro školky, kdy dodáváme sazenice rajčátek, jsme dodávali tady v místní školce, kde si vlastně děti mohly sami vypěstovat vlastní zeleninu, aby věděli, jak ta zelenina roste, že opravdu nepochází z hypermarketu ani z obchodu. Díky tomuto projektu si děti mohou vyzkoušet vlastní pěstování zeleniny. Dostali od nás každý sazeničku, kterou si sami doma dopěstovali a my jsme moc rádi, že se nám daří zprostředkovávat tento projekt. Pěstujeme si i vlastní celér a každý zahradník ví, jak je náročné uskladnit celér v písku, tahat to do sklepa, ze sklepa. K nám se dostala informace, že se dá celér uschovat v ořechovém listí, takže jsme to vyzkoušeli a musím říct, že úspěšně, protože celér jsme teďka v březnu vytahovali a je krásný, zdravý, v pořádku a člověk se tak nenadře.